Hráčem dnešního utkání vyhlášen podle hlasování fanoušků dvougólový střelec Tomáš Souček. Tomáši, tady je vaše trofej. Gratuluju k ní. Jak jste spokojený s tím návratem do ligového kolotoče? Děkuji vlastně za ocenění. A jako spokojený jsme, že máme 3 body, ale jinak spokojený vůbec nemůžeme být, protože myslím si, že první 10 minut bylo v naší režii, jak jsme chtěli začít, měli jsme 2-3 gólovky a mohlo být takřka po zápase, nebo kdybychom vedli 1-2-0, tak bychom se to kontrolovali, ale jak byl postupem času, nedali jsme góly, ten tlak trošku polevil a oni vlastně dali na 1-0, je to pak vždycky těžký, protože jsme vůbec za to nechtěli stoupit, chtěli jsme si to pohlídat, ale jsem hrozně rád, že jsme to zvládli, je to pro nás velký ponaučení a máme 3 body. Takže je dnes výsledek lepší než ten předvedený výkon? Určitě, výsledek vlastně hraje jako velkou roli, ale my chceme dominovat a vlastně to dneska bylo, ale jenom po vápno, po 20-30 metrů a takhle se nechcem prezentovat, takže myslím si, že prvních 10 minut, třeba posledních 20-25 minut bylo optimálních, ale jinak jsme nehráli moc dobře. Spadl z vás trochu tlak po té vyrovnávající brance, protože tam jste potom šli do obrovského tlaku a naskakovali góly. Jo, bylo to důležitý vlastně, chtělo to otevřít, říkal jsem, že už od první minuty jsme chtěli otevřít tím prvním gólem, to by nás ohrčilo, ale naštěstí jsme to dali aspoň takhle, vlastně jak jsme vyrovnali na 1-1, byla tam hnedka minuta, potom další šance, pak to přibývalo a naštěstí jsme tím tlakem to dorazili do vítězního konce. Pak jste ještě přidal druhou branku z druhé vlny, stejně jako v minulé sezóně, zazpomínal jste na staré dobré časy? Jo, když jsem vlastně už to stával standa, hodně hráčů zbýval na první a jsem úplně věřil, že to tam dá na tu zadní. Trefil mě náramně, tak jsem hnedka běžel mu poděkovat, krásná asistence a jsem rád, že vlastně jsem potvrdil to vítězství. Máš díky. Díky moc, mějte se. Naschledanou.